Nejste otravní, protivní, zkrátka toxičtí rodiče. Kanál Psy2Go ve svých animovaných videích na YouTube popularizuje různá témata psychologie. V jednom z nich vysvětluje znaky rodičovské toxicity nebo otravnosti, chcete-li, a radí dětem, které si přítomnost těchto znaků ve vztahu s rodiči uvědomují, obrátit se na profesionály, se kterými si o svých trablech mohou popovídat. Nechci řešit, zda je to správně nebo nesprávně, nebo proč takové video vůbec vzniklo. Přijde mi ale zajímavé podívat se, z čeho se obraz toxického rodiče skládá a vzít si ho jako inspiraci pro vlastní sebereflexy. Zde je tedy 7 znaků, které podle Psy2Go prozrazují, které naše jednání je přes všechnu naši lásku vnímáno dětmi jako protivné, nepříjemné nebo toxické. Za prvé, bagatelizování úspěchu. Dítě rodiči nadšeně sděluje zprávu o svém školním, sportovním či jiném úspěchu nebo ocenění, kterého se mu dostalo, ale rodič bez projevu radosti jen pokrčí rameny nebo úspěchy dítěte bagatelizuje. A to je všechno? Myslím, že bys to býval mohl zvládnout ještě mnohem líp. Děti zatěžuje a zraňuje, když je rodiče neocení, nezdílí společnou radost z jejich úspěchu. Chtějí slyšet, že odvedli dobrou práci nebo že jsou na ně rodiče hrdí. Za druhé, příliš vysoká očekávání. Někdy mají rodiče nastavena svá očekávání příliš vysoko, protože si myslí, že trvalý tlak na to, aby byly děti co nejlepší, je cestou, jak z dětí to nejlepší skutečně dostat. Takový tlak si ale vybírá svou daň na osobní, mentální i emocionální pohodě dětí a dlouhodobě ovlivňuje jejich sebeobraz. To může vést až k tomu, že i když se jednou stanou úspěšnými dospělými, mohou mít pořád pocit poraženectví nebo osobní nedostatečnosti, protože nežijí podle nerealisticky vysokých očekávání rodičů. Za třetí, přehnaná kontrola. Dalším projevem toxicity je, když rodiče dusí děti přehnanou kontrolou. Chtějí za ně vše rozhodovat, kontrolovat každý aspekt jejich života, protože mají pocit, že vždycky ví, co je pro děti to nejlepší. Někdy je to proto, že chtějí děti chránit před drsnou realitou života, jindy tak jednají ze strachu, že by se děti mohly vydat na šikmou plochu. Ať jsou ale důvody rodičů jakékoliv, jejich jednání to nijak neospravedlňuje. Za čtvrté, rodiče stále vnímají děti jako malé. Děti odrůstají, ale rodiče je stále vnímají a opatrují, jako by byly malé a nemohoucí. Mluví a jednají s nimi tak, jako by se nemohli a neuměli o sebe postarat sami. Jako by děti sami nevěděli, co je pro ně nejlepší, nebo byli schopni, nebo nebyli schopni rozhodovat o svých věcech. Je přirozené, že se rodiče cítí být ochránci svých dětí a chtějí se o ně starat bez ohledu na to, jak jsou staré. Je ale nezdravé držet děti v roli malinkých, nerespektovat jejich věk, zralost, schopnosti, vůli rozhodovat se a řešit si své věci samostatně. Dusit je přílišnou kontrolou a pozorností. Za páté, rodiče učí děti sebeobviňování. Když se dětem stane něco špatného, něco se jim nepovede, rodiče místo toho, aby děti učili hledat řešení, vyvolávají v nich svým hodnocením pocit provinění, pocit viny. Učí tak děti věřit, že všechno, co se jim stane, je jejich vina, protože se dost nesnažili nebo udělali něco špatně. To je ale velmi problematický přístup, protože v dětech fixuje myšlenkový vzorec, něco se mi stalo, nepovedlo, musím přemýšlet, jaký jsem. Namísto vzorce, něco se mi stalo, nepovedlo, musím přemýšlet, co s tím, jak dál, jak jinak. Za šesté, zadržování nebo potlačování emocí dětí. Často, když je dětem ouvej a pláčou, užívají rodiče okřídlené rčení nebul, usmívej se. Tahle dobře míněná rada ale dětem nepomáhá.
Nepomáhá jim jejich emoce prožít a vyrovnat se s nimi zdravým způsobem. Děti v takovém případě potřebují empatii. Tou ale bohužel nejsou mnozí rodiče vybaveni, prostě ji neumí. Je to proto, že se sami ve svém dětství učili emoce potlačovat, namísto projevovat, vyrovnávat se s nimi. Sami tak okopírovali mechanismus popírání, potlačování a vyhýbání se emocím, což je další znak rodičovské toxicity. A za sedmé, rodiče jsou emocionálně chladní. I když jsou fyzicky na blízku a finančně děti podporují, starají se o ně, mohou je děti vnímat jako nepříjemné, pokud jim nejsou emocionální oporou a nedopřávají jim vřelý vztah, laskavost, ocenění, přijetí, které potřebují. Děti jsou za všechnu materiální péči jistě vděčné, ale rodičovství nekončí placením účtů nebo vypočítáváním rodičovské snahy. Děti očekávají, že jim rodiče budou oporou v časech jejich trápení a že budou vnímat jejich emocionální potřeby. Tolik tedy sedm znaků rodičovské toxicity podle Psy2Go. Pojďme si je zopakovat. Bagatelizování úspěchu dětí, příliš vysoká rodičovská očekávání, přehnaná kontrola, trvalé vnímání dětí jako malých, vedení děti k sebeobvinování v případě nezdaru, tlak na zadržování, potlačování emocí a chladný přístup k dětem. Pokud jste se v některých z těchto příkladů poznali a uvědomili jste si, že jsou vám blízké, zkuste na nich zapracovat, případně se jich i zbavit. Zvýšíte tak šanci, že vás děti nebudou vnímat jako toxické rodiče. Z projektu Vědomá komunikace s dětmi vás zdraví Zdeněk Okleštěk.